Dobrý den, vítejte v pořadu Banánky. Tady jsme se kvůli vám takovýhle hezoučký dresy. Tak. Takže tohle je Nikol. A tohle je Emma. A to jsou vaše moderátorky pořadu Banánky. Tak teď vám tady Emma řekne, oč to běží. Takže já myslím, že tu běží o něco jako já prostě nevím, takže proto nedám slovo. No prostě je to takový trapný pořad, kde se chováme úplně trapně, jak vidíte. A doufám, že to neuvidí někdo, koho známe, jinak to bude dobrý trapas. No, tak to je Bavte se, což se asi bavíte a nashledanou! A v dalším díle bude rozhovor s unavenýma volejbalistama. Jsou to profesionálové, takže s nima jednejte šetrně. Nashledanou. Ba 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 na na ba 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 na na